Paní Vendule, u nás po několikátý, ale přiznejme si, předcházely tomu takový poměrně bolestné události. Až na ten sňatek. Jak, sňatek už byl dobré. Sňatek, ale tomu, co předcházelo předtím, ztráta manžela, dítě a podobně, že jo. Tak dneska, myslím, se tady scházíme za neobyčejně zatím šťastných okolností. Já vám gratuluju. A vlastně si myslím, že přes všechny ty emancipační vždycky téze a řeči, tohle je počin do emancipace, ale nejenom vůči ženám, vůči všem zvyklostem, ne? Protože já to myslím s ohledem na to, že jste těhotná trošku později, ale není to vaše první dítě, váš manžel je o něco mladší než vy. Všechny ty společenské zvyklosti jsou rozbitý, to je krásný, ne? Není to krásný? Já myslím, že se to stává už takovým mým povahovým rysem, že rozbíjím zvyklosti. No tak to je pěkný, je to pozitivní. Proč je to pozitivní. Poprvé jsem rozbila zvyklost, když jsem se vzala vlastně o 33 let staršího partnera. To taky ještě tenkrát. Jste se nikdy vlastně netrefila do svý linie. Jako. Ale na co taky, nebo co v tom jako je za garanci, když jsou stejně starý, nebo jenom o trošku od sebe, že? Přesně tak. Muž a žena jsou rozdílní proto, že mají spolu v podstatě kooperovat. Ano. A je jedno, kolik jim je. No já si to myslím. Jo. Ne, ale je to jako stejný, jako já jsem rozbil ten jedinej chatrnej, že muž má být vyšší než Já jsem měla i menšího. Měla jste, a vy to říkáte, jako když jsem měla nemocně. Já měla, abyste ani nevěděl, jak se jmenoval, nebo co? Já jsem to radši zapomněla. Opravdu? A já už to tady několikrát opakoval. Co ale si na něj vzpomněla? Chyste se hned jako na... Jste se rozburácela. Jste se rozburácela z toho, jak jste si vzpomněla, jak byl menší, jo? No a když se dívám na vás, tak jako jo. Když...